Dnešním dnem byla dána do provozu myčka Policie České republiky, která je určená pro všechny složky integrovaného záchranného systému Jihomoravského kraje. Je dislokována v Brně. Výhodou je, že je dislokována mimo centrum, to znamená i lehce dostupná ze všech směrů, zejména i z dálniční sítě. Prakticky šli jsme i novými technologiemi, to znamená ekologická, za prvé recykuluje vodu, která už je jednou použita, jsou využívány i dešťové vody. A prakticky mu je v provozu 24/7, to znamená, kdykoliv bude potřeba tady umýt vozidlo. Je to jednoduchá obsluha, jednoduchá volba programu a je to kompletní mytí.